Dobrý den, jmenuji se Alexandra Loudová a v současnosti dokončuji své bakalářské studium na Karlově univerzitě, kde studuji hned 2 obory. Prvním z nich je koreanistika a druhým francouzština pro překlad a tlumočení. Posledních 7 let se věnuji vedení volnočasových aktivit pro mládež, přibližně ve věku od 10 do 20 let. A to zejména v aktivitě Tensing, která působí pod křesťanskou organizací IMCA. V této aktivitě jsem začínala jako vedoucí menší regionální skupiny v Podkrkonoší a skrze to jsem se dostala k organizování svých prvních koncertů a dalších vzdělávacích workshopů pro ty, kteří se chtěli naučit něco na hudební nástroje. A postupem času jsem se dostala k organizování i celonárodních akcí, a to zejména potom Českého Tensingového festivalu, kterého jsem se celkem zúčastnila 4krát z pozice stage manažera. A poslední ročník byl kompletně v mojí režii, ne tedy pouze stage, ale celá akce. V současnosti působím jako tensingový sekretář v rámci křesťanské organizace IMCA a tato funkce mě umožnila uskutečnit svůj první mezinárodní projekt, a to byl projekt Erasmus Plus v Polsku. Celkem jsme uskutečnili už 4 projekty, všechny byly kulturně zaměřené a všechny mají nějaký kulturní výstup. V současnosti se snažím o to tyto projekty dál rozvíjet a dostat třeba i do dalších zemí. Ačkoliv jsem management nikdy oficiálně nestudovala, prošla jsem si spoustou školení, ať už to byly školení online nebo víkendová školení organizované právě IMCou, tak praxe mě k nějakým schopnostem přirozeně přivedla. Naučila jsem se vést skupinu, připravovat akce, plánovat akce, naučila jsem se nějaký důležitý time management, řízení financí, žádosti o dotace a o sponzorské dary. A to je jedním z důvodů, proč jsem se přihlásila právě na magisterský obor Arts Management. Protože chci svým projektům dát pevnější odborný základ a dál je rozvíjet. Věřím, že právě tento obor mi pomůže propojit moji vášeň pro hudbu a pro organizování různorodých akcí právě s profesionálním řízením. Mým cílem je organizovat smysluplné a inspirativní kulturní akce, které budou propojovat lidi z různých prostředí a z různých zemí. A věřím, že právě studium Arts Managementu na VŠE mi k tomu dopomůže. Děkuji vám za tuto příležitost, děkuji za váš čas a budu se těšit na případnou spolupráci.